Jsme na koupališti Chrastava, které se už ve čtvrtek 1. června otevře veřejnosti a víc už nám k tomu řekne pan bezvoda. 1. 6. se otvírá městské koupaliště v Chrastavě. V současné chvíli vrcholí přípravy spojené s úklidem, s vůbec nastartováním celého koupaliště, s napouštěním vody. Dnes byly odebrány vzorky vody, aby byla zaručena jakost. Jak se pro letošek změnily ceny? No to je správná otázka. Skutečně rada města odsouhlasila nový ceník. Došlo k navýšení cen. Ze současných vlastně 20 a 50 korun byly ceny navýšeny pro děti do 15 let a ZTP za 50 korun a pro dospělé 100 korun. Jinak teda po 17. hodině je jednotné vstupné 50 korun. Jak je to letos s permanentkami a kondičním plaváním? Všem návštěvníkům doporučuji Permanentky si zakoupit v ceně 200 a 500 korun. Je to, myslím si, že i motivující, protože ty permanentky se vlastně zaplatí za nějakých 4 až 5 návštěv. Současně bych podotknul, že jako v loňském roce zde bude fungovat tzv. kondiční plavání, které bude každý všední den, zúraznějuji jenom ve všední dny, od 6 do 9 hodin. V letošním roce bude od 12. června, bude pouze pro návštěvníky, který vlastní permanentku. A tímto tím bych teda doporučil všem návštěvníkům včas i tuto permanentku zakoupit. Bude nový provozovatel kiosku. Co na tom je pravdy? Dlouhé roky zde působil pan Miloš Laksák, který teda skončil, a v koupaliště bude provozovat nový provozovatel, pan Jaroslav Starý. Jsou tady ještě nějaké novinky pro letošek? Ano, pár novinek tu máme. Byla zhotovena nová přístupová komunikace, nové oplocení, byly dokoupeny nové jídelní sety, dřevěné a byla doplněná, dokoupená lehátka, která budou umístěna v té novější části bazénu. A myslím, že malým lákadlem je plovoucí molok. Teď už si jen přejme, aby nám letos vyšlo počasí a sejdeme se tady na koupališti v Chrastavě.